Lukáši, ty jsi přál, aby rozhodčí měli stejný metr ve všech zápasech, tak ti teď pustím jednu neodpískanou penaltu, která měla nebo mohla být pro Zlín za ruku Štěpána Chaloupka. Tak mi k tomu něco řekni. Viděl jsi to tam teď, ještě ukážeme opakovačku, zápas Teplice Zlín. Za stavu 1-1. Čili Zlín teoreticky mohl jít do vedení. Ne? Nebo? Co? No já se zeptám, jak je ta ruka? Takhle je u těla? 45 stupňů? Je u těla. Ty narážíš na něco? Já jsem to viděl. Dobrý, tak já to teď pustím. Když byla ta ruka, ne ruka. Byla ruka? Počkejte, jako je to to... Já se neptám, tetas, jako to, jako říkám, berte mě úplně. Je toto ruka u těla? Toto je to ruka u těla? Když ho někdo tady strefí do ruky, je to ruka u těla? Ne, já se neptám. Je to ruka u těla? Počkej, já se ptám, když tady to tady trefí balón a má takhle z ruku, je to ruka u těla nebo ne? Já se jenom ptám, já nevím, jestli myslíte ten moment. No. Ty se jenom ptáš, Pavel se jenom ptá. Všechno jsou otázky, jenom otázky, samé otázky. A odpověď? No, já nevím, tak asi... Je to ruka u těla toho? To je zase ta šedá zóna, jo? Dá se to pískat, nedá, nemusí se to pískat, nevím. No. To mají já, že to je, musí být nad úrovní ramene. Jo, a to je... budeme sedět každý týden, rok, dva, budeme se ptát. Jako je to nesmysl, co tohle vymysleli. Tohle je penalta. Normálně tohle za starých, tohle je penalta, za starých pravidel, to je jasná penalta tohle. Jako... Takhle by to mělo být a měli by to co nejvíc zjednodušit, a ne to spíš zkomplikovat. Bez debat, jako jasná penalta, akorát to jenom doplním, když dáš takhle dvě ruce, už nasrané před ledničkou, že tam nic není. Co na to žena? Já si myslím, že to penalta je, ale zase se vracíme k tomu, o čem jsme se bavili předtím. No. Jako, já v tom funguju, my všichni v tom fungujeme a vlastně nevíme, jestli to ruka je nebo není. Takže... Já bojuju krásně s tou tiskovkou toho Pavla, jak to v něm jde, a chtěl být hodnej, jakože... Nechtěl... No, ale je lepší, než býval. Jo, ale jo, ten projev je lepší. Takovýhle tiskovky chceš, že stane, že už je tak jako dobře v tomhle nakopce. Samozřejmě chtěl jsem po zápase volat Grigáčovi, sportovnímu řediteli, ale neodvážil jsem se, protože potom ještě tam bude ten neuznaný gól na 2-2. No, ten už jsme viděli v té reportáži. Takže vlastně dvě takové situace, tak jako... Ale situace. Pavel byl super v odbavě. A když už si nakousl Grigáče, jak říkáš, jo? Tak, Zdenku Grigera se myslím. Ano, Zdenka Grigeru. Tak zpráva rozhodčího říká... A? Dveře do kabiny rozhodčích po utkání otevřel generální manažer Trinity Zlín Zdeněk Grigera se slovy. To jste posrali. Před tou brankou to žádná ruka nebyla. Dunavar. A pozor, VAR potvrdil incident bouchání do vozu VAR neznámou osobou se slovy. Nebuďte posraný a vylezte ven. Vidíš? Ještě jsi mu nevolal. Ne, proto mi to nezvedal, protože někdo říkal, že tam bouchal snad do půl desáté nebo něco. Deno, zdravím tě, jo? Jsi bouchal na jiný vůz. Jako dokážu, víš co, je to samozřejmě, víš co? Ale je to špatně, ne? To si asi řekne. Ale víš co, teď celý rok to děláš, ty vole, dřeš, abys tam sehnal ty lové, hráče, stres, ty vole, stres, všechno, a teď je prostě to... takovejhle zápas. A budeme to omlouvat? Já to chci omlouvat jako jít lidský, do kabiny rozhodčí, lidský, to nechceme, omlouvat. Ne? Já taky vystřelím i v té první B třídě, která říká, že už pak pod tím nic není, tak prostě se naštveš. Jako na nechceš to, ale... Jsou to osobnosti oba dva, ale prostě je to v tobě, protože ti na tom záleží, tak vystřikneš. No. Já přiznám, jako když jsem byl sportovní ředitel 2 roky v Baníku Ostrava, tak taky nějaké... Taky jsi bouchal? Ne, oni mě tam radši nepustili, protože potom ty emoce, všechno, ale prostě jasně, jako patří to k tomu, ale prostě když je udělá takovej, prostě to jsou chyby rozhodčí, hotovo za mě. To je si ruka tak, před jo? ledničkou, za ledničkou, maží plnou, to je jedno. Jo, to je jedno. Ale prostě ten jeden metr tady asi nikdy nebude, takže my se tady budeme bavit nebo dívat pořád, jako nikdo neví. Máš to rád, to je celý. Já jsem tady byl rok a půl zpátky, jsme tady řekli v Tiki Taka, že po utkání se Zlínem doma, kdy nám neuznal gól, jsem byl na disciplinárce, no, dostal jsem 10 000. Máš to rád, vole, prostě... Počkej, ale zaplatil jsi to, jo? Myslím, že to zaplatil za mě majitel. Děkuju. Díky moc. Nedovedu si představit, že by si zaplatil 10 000. A bylo to já nespravedlivý, ale to je jedno. A jenom ti chci říct, že já i tyhle osobnosti, které v té kariéře něco dosáhly, dneska je to manažer nebo Pavel Vrba, ten trenér,
To prostě tak je. Jako, co je lepší, jako aby byli potichu? Já si pamatuju, že vy jste mě tady zmínili tenkrát, když jsem byl ten sportovní ředitel. S tou pizzou. S tou pizzou. To bylo dobrý, ne? No, tak jako... To bylo alibi pro tebe, ale... No, ale já jsem scháněl pizzu a oni to pojmuli trošku jinak, ti rozhodčí, no. No. To tak je, no. Já nepochopil Kuzma, víš, na hřišti. To tak je. Patří to k tomu, ty emoce. Ty jsi říkal pizza, že jo? No. No. A on vyloučil hráče a rozuměl něco jiného. No a dobývání se do přenosového vozu. Za mě v pohodě, oni mu neotevřeli, tak co? Říkám, bouchal na nějaký jiný vůz. Do budoucna zlepšení jako nějakého pancíře. No. Mají to těžký kluci, bacha, jako my ani furt brblém a furt rozhodčí to, ale i to nemají jednoduchý. No. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.